Dobrý den, je tu pravidelný týdeník televize Drak z Trutnova. Vítejte u jeho sledování. Dnes bude Trutnovský týdeník zaměřen především na kulaté výročí bitvy u Trutnova. Během právě minulého víkendu si Trutnov připomínal 150. výročí bitvy u Trutnova. Akce se konala na několika místech, slavnostně začala na Krakonošově náměstí, pokračovala v muzeu pod Krkonoší a bitevní ukázka se odehrála ve Starém Rokytníku. Společné vystoupení souboru Ritornello a Barunka na Krakonošově náměstí zahájilo v sobotu 25. června oslavy 150. výročí bitvy u Trutnova. Každý rok se také natírá pamětní deska s datumem 27. června 1866, která je zapuštěná v dlažbě náměstí. Dnes na kameni smutku na Černova, druhou sobotu září, na dně evropského dědictví na znamení radosti na bílo. Tato tradice byla založena již v 19. století. Letos mělo připomenutí bitvy nevšední charakter, hlavně kvůli kulatému výročí události, která ovlivnila vývoj trutnovského regionu. Vrcholem oslav byla hodinová bitevní scéna s více než 160 vojáky, 20 jezdci na koních a několika dělostřeleckými bateriemi. Odehrála se na poli mezi Starým a Novým Rakytníkem. Je naší nemilou povinností teď ukázky zhruba 6x za minutu, to znamená 2x rychleji než ta rakouská. Podobně jako před 150 lety vstoupila do města pruská vojska i o minulém víkendu. Dokonce i počasí bylo prý stejné. Za tropického vedra si chtěli prušáci v Trutnově po dlouhé cestě odpočinout. Jenže po chvilce na ně zaútočila rakouská armáda. Spustila se tak krvavá řeš, na jejímž konci bylo sice rakouské vítězství, ale také spousta lidského utrpení. Hraná scénka ukázala, jak zdánlivě nenápadně den začal a jak se postupně proměnil ve sled událostí, které ještě několik let poté ovlivňovaly život na Trutnovsku. Sobotním programem ale připomínka války neskončila. V neděli následoval koncert v městském parku a pochod k Janské kapli, kde byly položeny věnce zapadlé. V našem městě pokračuje výstava Pod širým nebem sochy ve městě. Tentokrát se v ulicích Trutnova se svými díly prezentují sochaři Jaroslav Kolešek a Michal Gabriel. V pořadí již sedmý ročník této akce byl zahájen před dvěma týdny na Dolní promenádě. Vrtulník nebo spermie přistála na břehu Úpy. Na střeše městského úřadu se usadilo 9 bílých laminátových orlů a pod starou radnicí si lidé mohou prohlížet strojovou plastiku nazvanou drapák. V Trutnově tak v pořadí už po sedmé začala akce Sochy ve městě. Pořádá ji městská galerie a letos se veřejnosti představují sochaři Michal Gabriel a Jaroslav Kolešek. Vernisáž zpestřilo vystoupení žáků Trutnovské základní umělecké školy. Díla Michala Gabriela nejsou v Trutnově žádnou novinkou. Před lety se svými bronzovými hráči zaplnil prostor na nábřeží a jeho smečka šelem stojí trvale vedle ufa. Ptáci na střeše městského úřadu jsou laminátové modely, které posloužily bronzovým odlitkům. Každý z orlů měří přibližně 90 cm. Vzhledem k tomu, že sochy sdílí veřejný prostor, umělci o ně mají trochu strach. Nicméně za ten pokus přilákat lidi k doteku umění to prý stojí. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.